Na závěr dnešního Studia 6 se ještě budeme věnovat situaci v nemocnicích. V nich aktuálně leží 6478 lidí s COVID-19. A podle odborníků by bez očkování bylo tohle číslo výrazně vyšší. A dokazuje to třeba i situace na Pelhřimovsku. Ten je jedním z nejvíce proočkovaných regionů u nás a i díky tomu v tamní nemocnici ležel minulý týden na áru pouze jediný pacient s COVIDem. Jaká je situace dnes? Na to se právě teď budu ptát Kristýny Posekané. Kristýno, zdravím tě, dobré ráno. O kolik pacientů s COVIDem se tam právě teď starají? Krásné ráno z Pelhřimova. Ta čísla hospitalizovaných se tady skutečně mění každým dnem. Aktuálně tu s koronavirem leží 28 pacientů, z toho dva jsou na jednotce intenzivní péče, zbytek na standardních lůžkách. Vedle mě teď stojí lékař, vedoucí lékař covidového oddělení, pan doktor Jan Paták, který mi k situaci tady a k vývoji počtu pacientů řekne podrobnosti. Pane doktore, dobré ráno. Ve studiu zaznělo, že ještě minulý týden tady ležel pouze jeden pacient ve vážnějším stavu. I dnes jsou ta čísla oproti jiným nemocnicím relativně nízká. Čím si to vysvětlujete? Na aktuální příznivější situaci v naší nemocnici v porovnání s ostatními bude určitě více faktorů mít vliv. Nabízí se například vliv vakcinace, provočkovanosti nebo podávání monoklonálních protilátek. Nicméně nutno přiznat, že může se klidně stát, že nás ještě těžší týdny nebo těžké týdny teprve čekají. Uvidíme podle dalšího vývoje. Pelhřimov patří mezi nejproočkovanější regiony. Máte přehled, kolik procent lidí ve věku od 16 let tady je naočkovaných? Aktuální data hovoří o 76% občanů starších 16 let. A vy jste po zrušení očkovacího centra ve zdejším kulturním domě začali očkovat tady v nemocnici. Jaký je o očkování zájem? Zájem je zejména o posilovací dávku, takzvanou třetí dávku, ale zájem zůstává poměrně vysoký. I se navyšovala kapacita. Vlastně měli jsme my ještě přednedávnem 8 hodin denně, 5 dní v týdnu, zhruba 550 pacientů nebo spoluobčanů denně. Aktuálně je to 500 lidí denně a 12 hodin 5 dní v týdnu. Je takto. A očkujete teď při takové proočkovanosti tady v regionu teď třeba už míň, nebo ten zájem je pořád stejně velký, jako byl dosud? Ten zájem trochu kolísá, určitě velký vliv má ministerstvo zdravotnictví, které vlastně změnilo doporučenou lhůtu pro třetí dávku vakcinace, takže potom samozřejmě zájem narostl. A vaše nemocnice nemá infekční oddělení, tak kde vaše pacienti s covidem leží? Aktuálně máme vyhraněné jedno z interních oddělení pro infekční pacienty a urologické oddělení. Tyto oddělení jsou režimově a alespoň jaksi stavebně co nejlépe uspůsobili pro to, aby jsme zamezili šíření infekce na personál mezi pacienty a o pacienty v kritickém stavu, kteří vyžadují intenzivní terapii, se stará oddělení ARO. A kolik lůžek jste pro covidové pacienty tady v nemocnici vyhradili? V tuto chvilku se jedná o 33 lůžek. A v případě, že by se ta zmíněná kapacita naplnila, jste schopni uvolnit i jiná lůžka? Případně jaké oddělení byste tomu vyhradili? Postup by byl zřejmě obdobný jako v loňském roce touto dobou, kdy se postupně podle potřeby navyšovala kapacita lůžek až na maximum 100 lůžek vyhražených pro pacienty s COVID-19. Maximální obložnost v té době byla asi 80 pacientů. A na 5 stanicích, aktuálně teda pracujeme na 2 stanicích a zatím zvládáme. A jak říkám, ještě opakuju, o intenzivní pacienty v kritickém stavu se stává nebo stará oddělení ARO. Vy jste vedoucí lékař covidového oddělení. S těmi covid pozitivními pacienty jste tedy v úzkém kontaktu. Tak mluvili jsme o té proočkovanosti. Ti, co vám tady skončili, máte přehled třeba, kolik z nich je naočkovaných nebo bylo naočkovaných a kolik ne? Očkovaných pacientů, kteří vyžadují hospitalizaci, je zhruba 25%, tedy každý čtvrtý. V tuto chvilku a na tomto místě bych rád zdůraznil, že i když se zde objeví pacient očkovaný, tak tento pacient má tendenci k lehčímu průběhu onemocnění a pokud se stane, že
i má smůlu a dostane se do těžkého, komplikovanějšího stavu, tak i tento pacient v porovnání s neočkovaným lépe reaguje na podávanou léčbu. Když to shrnu, očkovaný pacient je na tom vždycky o něco lépe než neočkovaný. A ještě bych dodal, že pacientů po třetí dávce očkování za vlastně od září do celý podzim evidujeme jediného pacienta, který se zde objevil, a ten navíc neměl vlastně důvodem nebyly covidové příznaky, ale jiné tělesné obtíže, takže vlastně zdá se, že ta protekce třetí dávku očkování funguje velmi dobře. Tak já vám, pane doktore, moc krát děkuju za rozhovor. Přestože počty pacientů nebo přestože počty nakažených celorepublikově klesají, tak vytíženost nemocnic je stále velmi vysoká. Budu-li mluvit tady za Vysočinu, tak nejhorší situace je v nemocnici v Novém Městě na Moravě. Tam dokonce museli omezit i ambulantní vyšetření, protože doktory odtud přesunuli na lůžková oddělení, kde se starají o covid pozitivní.